Čím víc se soustředíš na někoho jiného, tím víc se on soustředí na sebe. Čím víc se soustředíš ty sám na sebe, tím víc se oni soustředí na tebe. Když se odpoutáte od všeho, tak najednou se všechno přitáhne k vám. A to není náhoda. Tohle si musíte uložit a připomínat si každý den. Musíš mít neustále víc možností. Mít víc možností neznamená, že musíš mít 10 lidí, se kterými si píšeš. Ty jsi nikdy nebyla emocionálně investovaná jenom do jednoho. Ne, mít možnosti znamená to, že víš, že jeden člověk není tvoje jediná budoucnost. Vědomí toho, že existují další lidé, další vztahy, další místa a další verze tebe, které si ještě ani nepoznala. Nebo dokonce i samota je možnost. I když je člověk ve vědomí hojnosti, tak ví, že pokud je to v souladu se mnou, tak jsem otevřena to přijmout, a pokud ne, tak přijde něco, co mi bude sedět víc. Romantizuj si svou vlastní existenci, protože pokud si neromantizuješ sama sebe, tak je snadný si romantizovat život někoho jiného. Musíš se dívat na svůj život jako něco, co stojí za to prožít a vnímat krásu v obyčejných dnech, protože jediný člověk, který bys měla stavět na piedestal, seš ty a nikdo jiný. A ten největší hack, jak zůstat odpoutaná, je přenechat to na vesmíru, protože já věřím to, co je pro mě, tak si ke mně najde cestu a mezi tím budu žít.